26. srpen 1972, 15 hodin. Na hlavním olympijském stadionu v Mnichově byly slavnostně zahájeny 20. letní olympijské hry. Pod tradiční olympijskou vlajkou letos startuje přes 10 000 sportovců ze 121 zemí všech pěti kontinentů, aby přispěli k utužení přátelství a zabezpečení míru mezi národy. Dnů a 7 hodin trvala cesta olympijské pochodni, která byla zažehnuta slunečními paprsky v řecké Olympii, sem na Mnichovský stadion. Olympijský oheň vzplál. 16-denní boje nejlepších sportovců světa začaly. Symbolické oko do celého světa na 50 čtverečních metrech plastické mozaiky pro kino JAS v Hradci Králové navrhl a realizuje profesor Bedřich Šimon. Na stěně skládané z keramických panelů a mozaiky pracuje už 2 roky. Malíři, keramikovi a všestrannému výtvarníkovi je 71 let. Jeho díla zkrášlují Hornické divadlo v Sokolově, Tovární dvůr v Třebechovicích, Kulturní dům v Žacléři a řadu dalších míst v Třinci, v Ústí nad Orlicí, v Hradci Králové a jinde. Jeho celoživotní práce přispívá ke zkulturnění životního prostředí pracujících. V staroslavném pražském Karolínu se sešlo přes 100 absolventů letní školy slovanských jazyků při Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Zahraniční profesoři, lektoři, překladatelé, redaktoři i studenti slavistiky z 22 zemí Evropy, Asie a Ameriky slavnostně převzali osvědčení o absolutoriu na letní škole. Za absolventy poděkovala Anna Něrušová z Kyjeva. Indický student Aranji Chatterjee. A Martin Kloster Jensen z Norska, tajemník Mezinárodní federace fonetiky. V Praze se sešli na celostátní konferenci pionýrští pracovníci, aby zhodnotili před prvním sjezdem Socialistického svazu mládeže své dosavadní zkušenosti z vývoje pionýrské organizace. Jednání se zúčastnil také soudruh Antonín Kapek, člen předsednictva UVKSČ jako vedoucí stranické delegace. Účastníci konference zaslali dopis ústřednímu výboru strany, v němž se plně hlásí k politice KSČ a ve kterém oznamují výsledky, kterých pionýrská organizace dosáhla od svého ustavení před 25 lety. Řada velkých zemědělských závodů v Sovětském svazu se zabývá intenzivním pěstováním ovoce a zeleniny. V zemědělsko-průmyslovém sdružení Urmana Jusupova v Uzbekistánu právě probíhá sklizeň úrody.
tisíce tun zeleniny a ovoce dodávají do přidružených konzervárenských a vinařských závodů. Letos zásobují i Moskvu, Leningrad, Krasnojarsk a jiná města, do kterých už odeslali přes 800 tisíc tun ovoce a zeleniny. V Parku kultury a oddechu v Českých Budějovicích byla otevřena celonárodní výstava Země živitelka 72, která je tematicky zaměřena na industrializaci a kooperaci živočišné velkovýroby. Na 170 hektarech volné a 10 hektarech kryté výstavní plochy jsou expozice 180 našich i zahraničních firem. Vystavují nejnovější mechanizační prostředky pro zprůmyslnění živočišné velkovýroby. Na výstavě jsou názorně uvedeny i dobré zkušenosti z práce, které je třeba rozšířit do všech zemědělských závodů, i praktické zkušenosti z nových kooperačních seskupení a ze společných družstevních podniků na výrobu masa, mléka a vajec, ve kterých pracovníci dosahují až pětinásobně vyšší produktivity práce. Debrecíně, třetím největším městě Maďarské lidové republiky, pořádali letos průmyslový veletrh. Při té příležitosti prošel a projel ulicemi města velkolepý průvod květinového karnevalu. Alegorické vozy, které symbolizovaly průmyslové výrobky debrecínských závodů, byly vyzdobeny 100 000 květů. Tímto vonavým průvodem oslavili debrecínští občané také Den ústavy, která byla vyhlášena v jejich městě už dvakrát během staleté historie. Všechno, co má patinu doby našich dědů a pradědů, přichází ve světě opět do módy. Této oblibě neušly ani námořní lodě. 6 zemí vyslalo své plachetnice do Irska ke startu předolympijského závodu, jehož cílem je západoněmecký přístav Kiel. A tak máte i vy, i když jen tady v kině, možnost se na chvíli přenést do časů mořských korzárů.